Šéf koncernu Volkswagen Martin Winterkorn si loni v Ženevě velmi důkladně prohlížel tehdejší novinku Hyundai i30. Na letošním pařížském autosalonu jsme toho samého člověka přistihli na stánku Dacia, jak si neméně důkladně prohlíží Sandero. Jeho ochrance se to ale vůbec nelíbilo, nám se podařilo se přesto přes ní prodrát a natočit ho přímo na mobil. Podle nás to lze usuzovat, že Volkswagen se začíná bát nejenom ofenzivy Hyundai, ale také agresivní politiky Dacia, která v příštím roce přijde s novými modely a ještě výhodnějšími cenami než letos.